Kroje, zpěv, dechová hudba a víno jsou pilíře každých krojovaných hodů a nejinak je tomu ve Tvrdonicích. Slavnosti zde trvají včetně předhodovního zpívání plné 4 dny, přičemž každý den má své typické zvyklosti a tradice. Neděli se chasa schází u Sokolovny a vydává se průvodem po obci k prvnímu stárkovi a ke starostovi pro hodovní právo. Poté se chasa vrací pod Zelené, kde tančí a veselí se. Můžeme zde zhlédnout typické tance, jako je vrtěná nebo verbuňk. Ústředními postavami hodů jsou vybraní chlapci z krojované chasy, takzvaní stárci, kteří se o celé slavnosti starají. Poprvé stárkuji, je to velká starost zajistit všechny hody. 3 dny a pomáháme si navzájem, tak je to dobré. Taky to stejné, stárku poprvní a jak říkala Marek, je to spousta starostí, všechno domluvit, ale v konečném důsledku je tady celá chasa, co nám pomáhá, takže se to vždycky dá. Co pro vás folklor znamená? Máte ho v rodině a v krvi? V rodině určitě. Mámka s taťkou chodili, já chodím od malička. Baví mě to, chtěl bych chodit co nejdéle. Já to mám taky v rodině a taky mě to baví. A uvidíme, co bude za pár let. Která část hodů je vaše nejoblíbenější? Úterý. Ty scénky nejlepší. Až když už je pohody a je klid. Neděle ovšem patří také přespolním chasám a jejich nástupům. Mikulčic, jak silný folklor je tam? Jako je tam 18 kluků a 20 děvčic, takže řekl bych, že asi je hodně dobrý. Jezdíváme na přespole jakože 15 až 20 jakože dohromady s holkama. Účastníte se pravidelně přespole v Tvrdonicích? Ne, letos jsme tu poprvé. Kamarádka tady z našich asi tak má tady kamarádku, která nás sem jako pozvala, tak se nám tady moc líbí a teď jsme měli právě nástup, tak užíváme si folklorního prostředí. A jak se vám povedl váš nástup? Ale jo, tak ten verbuňk je takový specifický tým, že prostě je to individuální, jak ten chlap to jako zatancuje a můžu říct, že se nám to povedlo. A zeptám se, jaké jsou typické zvyky pro vaše hody a pro váš folklor? Tak u nás hody začínají v pátek, kdy se staví mája, v sobotu je normální klasická zábava, kdy hraje dechovka, cymbálka a v neděli máme vlastně mši a taky v tom večer zábavu. Pondělí zahajuje krojová chasa opět průvodem, v rámci kterého navštíví místní faru a chybět nesmí ani zastavení u druhého stárka. Pane starosto, pro mnoho obcí z Jižní Moravy jsou hody největší folklorní událost roku. Je to tak i v Tvrdonicích? Tak určitě hody jsou největší taková událost. My tady máme těch kulturních a krojových věcí více. Pro nás jsou to i třeba tvrdonské národopisné slavnosti, ale určitě pro každou obec je to jedna z těch největších událostí. Hody organizuje mladá krojovaná chasa. Jak byste zhodnotil její činnost? Tak vzhledem k tomu, že momentálně je jich míň, ale myslím si, že zase ta aktivita z jejich strany je větší a myslím si, že je to nachystané úplně bez problému, je to vidět, že všechno je uklizené, mája stojí, je to nachystané, takže zábava je taky dobrá, takže určitě to zvládli. Pondělní podvečer pak celý patří mužákům. Jeho nedílnou součástí je mužácké solo, během kterého jsou přivítáni noví mužáci. Po sole následují hošie a zábava, která trvá dlouho do noci.
Jednou z těch novějších tradic ve Tvrdonicích je, že v úterý se do krojů oblékají také ženy a přidávají se k mužákům. Ve Tvrdonicích jako jedni z mála a z posledních držíme hody v úterý i odpoledne. Máme na to takové speciální kroje, určitě jste viděli děvčata v šátkách, květákách. To si myslím, že už se jinde nenosí na podluží, jenom ve Tvrdonicích. A taky si myslím, že už jinde odpoledne se nechodí průvodem. My chodíme pro mužácké stárky, chodí mužáci, chasa a posledních asi už tak 6-7 let se přidávají teda i ženy, že nás vzali na milost do toho průvodu. Chodíme pro ty mužácké stárky, přijdeme odpoledne k muzice. Máme babské solo, to jsme si přesunuli z večera, protože večer pro scénky a přespolní na to už není čas, jindy končívali hody babským solem. Teď bude solo mužácké a to se u nás při mužáckém sole volí stárky z řad děvčat. Jinde se to dělá třeba na Nový rok nebo někde v pondělí na hody, u nás je to teď v úterý na hody a tím kouskem, jak se zvednou ty stárky, tak přebírají děvčata vládu nad muzikou. To znamená, že u nás ve Tvrdonicích, což také nebývá zvykem, skáčí děvčata hošije, chlapci hošije, mužáci hošije a dokonce i my, starší vdané ženy, skáčeme hošije. A večer je to jako všude jinde, že chodí přes polní děvčata oblečené za kluku, kluci za děvčata, přidáváme se i my mužáci, ale tu zábavu si řídí ty nově zvolené stárky, ty děvčata. Jak byste zhodnotila letošní hody? Já si myslím, že letošní hody jsou pěkné i když to počasí je takové, jaké je, ale zase dívejme se na to pozitivně, že jsme nezmokli. Když se podíváte na máju, je tam 16 pochodů, 16 skupin přespolňáků, to si myslím, že je úplně krásné, uvidíme, jak to bude večer, kolik přespolních dojde večer. Návštěva také velice pěkná, stárci jsou spokojení, bavíme se a to je to nejdůležitější.